Benešova osudná frankofilní orientace také vzbuzuje nejrůznější dohady. Podle některých kritiků je výsledkem Benešova napojení na francouzské louže svobodných zednářů, neveřejné ezoterní kluby se značným politickým vlivem. I starý spor Beneše se Štefáníkem z roku 1919 vysvětlují tito kritici jako projev konfliktu mezi italským a francouzským směrem v československém zednářstvu. Faktem je, že Edvard Beneš skutečně náležel k zednářské loži Komenský. Jaký to mohlo mít dopad na jeho politiku? Viktorovič Smirnov, Abakumov Igor Viktorovič, bol ruský vedec, známy najmä svojou úlohou vo výskume kontroly mysle v sovietskej ére, ako aj v málo známej oblasti výskumu ľudského správania, ktorú nazval psychoekológia. Se Beneš až do hořkého konce držel spolupráce s Francií. To byl skutečný Mnichov před Mnichovem. Co přesně či jaké vazby udržovali Edvarda Beneše v těchto limitech, nevíme. Ilustrativní však je Benešovo zoufalé konstatování v době mnichovské krize. 20 let jsem to s nimi dělal a oni mi provedou tohle. Usnadnilo cestu k sovětskému ministru zahraničí Maximu Litvinovovi, který byl, jak známo, židovským kosmopolitou. Vlastním jménem se jmenoval Valach Finkelstein. Smirnovov otec svojho času inicioval operáciu Sever, masové presídlenie prívržencov Svedkov Jehovových, ako aj predstaviteľov iných náboženských združení a ich rodín na Sibír. Samotný Igor Smirnov mal napriek svojej vedeckej činnosti, rovnako ako jeho otec, antikultové názory, o ktorých písal vo svojej knihe Psychoekológia. Podle některých autorů mohla mít tato věc ještě závažnější dopad. V samotném Německu existovala tajná opozice armádních důstojníků, kteří chtěli zabránit válce provedením vojenského převratu proti Hitlerovi. Tato opozice byla v kontaktu se západními politiky, jenž zastávali protinacistické postoje. K puči mělo dojít po zahájení německého útoku na Československo. Kroky západních diplomatů a ústupky československé vlády však tuto opozici od jejího záměru odradili. Hitler se udržel u moci a v následujícím roce rozpoutal druhou světovou válku. Smirnov napísal: Psychotechnológie, to je vyvrcholenie všetkého, čím sa doteraz zaoberalo ľudstvo. Je oveľa vážnejšia ako atómová bomba a lety do vesmíru. Teraz sme vytvorili iba kamennú sekeru, hoci aj ňou už je možné robiť chirurgické zákroky. Získali sme inštrumentálne metódy prístupu k podvedomiu a korekcie jeho určitých sfér. A všetko ostatné sú už súkromné aplikácie.